Milí praktikující, já vás vítám na podložce a pro dnešní praxi začneme v leže. Prosím, přejděte do lehu na záda a pokrčte mi kolena. Jen na chvíli dejte paže podél těla a zavřete oči. A přeneste vědomí dovnitř, do vašeho vnitřního prostoru. A v dnešní praxi budeme budovat tejas. A než se dostaneme k tejasu, potřebujeme tapas. Rozmíchat tapas a ten se nachází v oblasti našeho břicha. Prosím, nasměrujte sem svoji pozornost a vězte, že tapas je to, co buduje náš charakter, naši schopnost expandovat, růst, vyvíjet se a rozvíjet se v tom nejlepším slova smyslu. Procitte, jak s nádechem hrudník stoupá vzhůru, jakoby směrem k bradě a klesá dolů do spodního břicha. A výdech, břicho přitáhněte směrem k páteři a procitte, že výdech vám dává podporu, aby výdech mohl stoupat, že vám pánevní dno dává podporu, aby výdech mohl stoupat vzhůru. S každým nádechem hrudník stoupá, jak dech klesá dolů. A s každým výdechem břicho přitáhneme směrem k páteři a necháme ho stoupat nahoru. A půjdeme pětkrát. Dobře znáte, s nádechem se otlačte od chodidel, vyneste pánev vzhůru, paže přiveďte za hlavu. Brada se nedotýká pokožky ani textilie. S výdechem pomalu se vraťte zpátky. Půjdeme ještě čtyřikrát. Ve svém vlastním rytmu se otlačte od chodidel, dejte sílu do vašich nohou a vyneste pánev ještě výš a s výdechem se pomalu vraťte. S nádechem expanze v oblasti hrudníku. Klíční kosti se vzodmouvají a s výdechem procitte, jak pánevní dno dává podporu pro výdech a vynáší ho vzhůru, aby nosními dírkami odešel z vašeho těla. Dech vedeme přes nosní dírky, nikoli ústy. Půjdeme naposledy. S nádechem nechte vystoupat pánev, paže přiveďte za hlavu. A s výdechem vraťte paže podél těla, přijděte na ramenní klouby, pokud máte dobrou flexibilitu. Pokud nezůstávají paže podél těla, propleťte prsty. A otlačte se od vašich paží, od chodidel. A nechte hrudník stoupat vysoko. A s výdechem břicho se přitáhne směrem k páteři a pozorujete po zadní straně těla, jak výdech stoupá. Zjemněte pohled očí. A na vrcholu nádechu nyní zadržte dech na jednu dobu. Nádech a krátká zádrž dechu. A přirozený výdech, zůstáváme v pozici. Ještě dva dechy tímto způsobem a pak prodloužíme nádech. Tím, že zadržíme dech na vrcholu nádechu na 2 až 3 doby. Prosím, zůstávejte v pozici a na vrcholu nádechu zadržte vždy dech na 1 až 2 doby. Pro budování tapasu není mocnější technika nežli náš dech. Především zádrže dechu. A právě proto nádech a zádrž dechu na vrcholu nádechu.
Tím, jak zadržujete dech, zadržujete i mysl a také energii, která se začíná hromadit ve vašem břiše a srdci. A to jsou ty dvě části, kam dnes budeme sledovat a směřovat naši pozornost. A teď pomalu uvolněte prosím prsty, rozpleťte paže a nechte pánev klesnout dolů na podložku. Pokrčte nohy nad trupem, paže podél těla a s nádechem propněte kolena, paže přiveďte za hlavu, zatlačte dopad. Nohy jdou vertikálně vzhůru. S výdechem přitáhněte břicho, přitáhněte kolena k hrudníku, paže nechte klesnout. A pojďte prosím ještě třikrát. Nádech, ramena stahujte od uší a výdech. Ještě dvakrát s nádechem propneme kolena, paže přivedeme za hlavu a s výdechem se vracíme. Jak vidíte, tyto pozice jsou skvělé pro prohlubování nádechu. Když vedeme i naši pozornost stejným směrem. Teď zůstaňte v pozici, lehce pokrčte lokty, ať mohou klesnout. Směrem do podlahy, do podložky, zatlačte dopad a prosím veďte nádech na 6, výdech na 4. Nádech zvedá klíční kosti, hrudník se rozšiřuje a dech klesá dolů do pánevního dna, kde se potká s výdechem, břicho přitáhněte pod pupíkem k páteři a pozorujte, jak s výdechem, který stoupá středem, páteř klesá do podlahy, příjemně těžkne. A vytváří stabilitu, podporu pro vaše tělo. Ještě jeden dech. A pak s výdechem pomalu pokrčte kolena a paže vraťte podél těla, chodidla spojte s podložkou. A na dva dechy zůstaňte ještě v pozici. Procítte, jak vaše páteř je prodloužená. S nádechem pak přejděte přes jeden bok na všechny čtyři. Potkáme se na všech čtyřech. Zápěstí, lokty a ramena budou v jedné linii. Otlačte se od dlaní a prodlužte se za kostrčí, lehce nadzvedněte bradu s nádechem a s výdechem bradu vsuňte, pánev podseďte, předloktí lehce pokrčte a položte je, přitlačte je do podlahy. S nádechem se elegantně vyneste vzhůru, nazpátky na všechny čtyři a s výdechem se vraťte pomalu zpátky. Nádech na všechny čtyři a výdech zpátky. Půjdeme ještě jednou a pak půjdeme přechod ze všech čtyřech do psa hlavou dolů. Prosím s nádechem na všechny čtyři, s výdechem do balásány. A budeme přidávat mantru Mahamy Chenjayu. Já půjdu s vámi na nádech. A vy půjdete, pokud budete chtít, nahlas na výdech. Prosím, nadechujeme se. Om Trayambakam Yajamahe. Výdech, pes hlavou dolů. Om Trayambakam Yajamahe. Nádech na všechny čtyři. Sekundim puštim vádanan. A společně. Sekundim puštim vádanan. Nádech. Urva rukamiva bandanan. A teď i vy.
Urva rukamiva bandhanam. Nádech na všechny čtyři. Mrityor mukshyam amritar. A společně. Mrityor mukshyam amritar. Zůstaňte v pozici na jeden dech, na čtyři dechy. Dobře se otlačte od dlaní a jako byste lokty chtěli lehce vtočit dovnitř, ramena rozšiřte, hlavu nechte klesat dolů, šíje dlouhá a pánev se prodlužuje za kostrčí. Nádech na všechny čtyři. Výdech do balásány. A s nádechem se vyneste do vajdrásány na všechny, do kleku, paže nad hlavou. Výdech nás vede zpátky do balásány. Paže se nejprve dotknou podložky a pak teprve hrudník předních stehen. Zkuste to tak. Nádech, to je ideál, ke kterému se směřujeme. Takže jak klesáme, vědomí je v oblasti břicha a jako první se spojí dlaně s podložkou a teprve poté se hrudník dotýká předních stehen. Jdeme ještě dvakrát. Nádech vynáší tělo, lehký záklon, hrudník otevřený, výdech břicho přitáhněte, balásána. S nádechem se vyneste na všechny čtyři a s výdechem přecházíme do psa hlavou dolů. Je to jen přechodová pozice. S nádechem pravá noha mezi ruce. Teď pozor, půjdeme takový netradiční přístup, který nám pomáhá energetizovat tělo. Pravý úhel v pravé holení kosti. Nadechněte se, prodlužte přední stranu těla. S výdechem zanožte do prkna, s nádechem levá dopředu. Někteří z nás mají stejně dlouhé ruce a nohy a dobře se jim vstupuje do této pozice s výdechem, s nádechem pravá. Budeme tedy měnit. Někdo si potřebuje dopomoci. A výměna nohou. Výdech zanožte s nádechem dopředu. A půjdeme trošku rychleji. S výdechem zanožte, s nádechem pravá dopředu. S výdechem zanožit, s nádechem levá. A půjdeme ještě na každou stranu čtyřikrát. Prosím, postupujte v rytmu vašeho dechu. Jak vidíte, i mně se zkracuje dech. Tak, pravá, zanožit, levá. A teď pozor, zkuste tak, aniž byste se v podstatě jenom lehce vyměnit, s lehkostí vyměnit nohy. Tímto způsobem přeskočit. Jenom pokud nemáte problémy se spodními zády. Jinak prosím pokračujte ještě na každou stranu pětkrát tímto způsobem. A pak zanožte a s výdechem přejděte do psa hlavou dolů. Uvolněte hlavu, prodlužte šíji. A můžete cítit energii, tu cirkulaci krve, jak v nohách, tak v oblasti hrudníku a možná ti citlivější i v oblasti břicha. Prosím, s nádechem půjde pravá noha dopředu, s nádechem se vyneste a půjdeme do pozice trikonásány.
Nádech, vyneste pravou paži, lehce zafixujte boky, tak na 10%. Nádech a s výdechem jdeme do pozice. Levá paže směřuje vertikálně vzhůru. S výdechem uvolněte a s nádechem se vyneste. Výdech, pravá ruka klesá na pravou holení kost, levá stoupá vertikálně vzhůru. S výdechem dolů a nádech vynese pravou. Výdech, pravá ruka, nádech levá jen vertikálně vzhůru. Výdech, levá klesá, s nádechem pravá vynáší tělo. Výdech. A teď půjdeme naposledy. Nádech nahoru. A teď prosím, prodlužte šíři mezi vašimi nohami a pokrčte pravou nohu. Zachytněte se za kotník anebo dejte paži z vnitřní strany pravé nohy. Protlačte kotník, koleno a pravou paži proti sobě. A s nádechem vyneste levou paži přes hlavu. A s výdechem vraťte levou paži zpátky na levý bok. Nádech zakulacuje levou stranu vašeho těla. Paže předchází přes hlavu, pohled do dlaně. Výdech, žebra se rovnají, paže klesá. A jdeme ještě třikrát. Nádech a výdech. Pánev je lehce podsazená. Opravdu zakulaťte s nádechem co nejvíc levou stranu vašeho těla. Můžete mít pohled dolů anebo nahoru. Na vrcholu nádechu, teď na poslední dvě kola, zadržte krátce dech. A výdech je volný. A ještě jednou. Nádech. A výdech. A teď se s nádechem vyneste vzhůru. Uvolněte obě paže, dejte nohy paralelně. A jen si prociťte levou stranu. Věřím, že v ní procítíte svobodnější, volnější prostor, nežli v tuto chvíli na pravé straně. Takže jdeme na ní. Přetočte levé chodidlo k začátku podložky. Lehce zafixujte boky, pravá paže tentokrát na pravý bok a nádech, levá paže stoupá. A půjdeme už plynulý přechod na jeden dech. Tedy levá i pravá paže půjdou do pozice. Nádech a s výdechem levá paže klesá, pravá stoupá, nádech vynáší tělo a výdech nás vede do pozice. Plynulý, elegantní pohyb. A pracuje střed těla. Střed těla, kde jsme si říkali, že je náš tapas. Abychom mohli přejít k tejasu. A teď prosím pokrčte koleno levé nohy. Přejděte buď na konečky prstů ve vnitřní strany, nebo přejděte na kotník, nechám na vás. A s nádechem teď prodlužte a zakulaťte. Prodlužte paži přes hlavu a zakulaťte žebra pravé strany. S výdechem je rovnejte a paži vracejte zpátky na pravý bok. Prosím ještě třikrát. Na vrcholu nádechu, krátká zádrž dechu. A teď s nádechem se vyneste vzhůru, uvolněte paže, opět dejte nohy paralelně a na chvíli mi zavřete oči.
Procítíte energii a přivádějte ji do vašeho břicha. Zpátky ji vracejte do oblasti břicha. Tak, aby mohla vyživit náš charakter, povahu. A teď, pokud je vám příjemné, zůstaňte takto a jen dejte nohy na šíři boků nebo přejděte na střed podložky. Nádech, vyneste paže vzhůru a s výdechem lehce pokrčte kolena a s rovnou dlouhou páteří. Prodlužujte prsty co nejdále před sebe. Páteř je rovná a dlouhá a klesá do hlubokého předklonu. Nádech vás vynese vzhůru a výdech vás vede dolů. Váhu těla přenášejte k prstům na nohou. Půjdeme ještě jednou. Nádech vás vynese a s výdechem břicho přitáhněte a nechte tělo klesat do hlubokého předklonu. Pak položte dlaně na podložku a zanožte prosím do psa hlavou dolů. Dobře se otlačte od dlaní, lokty lehce směřujte dovnitř směrem k hlavě. Pány směřujte vysoko a hrudník co nejblíž k předním stehnům, paty nechte těžknout. A pak s nádechem pravá noha jde dopředu. Půjdeme do pozice bojovníka 1. Pravý bok jde lehce dozadu, levý dopředu. Levá noha je propnutá, celé chodidlo je v tuto chvíli na podložce. Pravý úhel v pravé holení kosti. A s nádechem vyneste paže přes rozpažení do spažení. Pojďte do lehkého předklonu a s výdechem vracejte paže do anžálí mudry. Spojte dlaně před srdcem. Nádech, lehce nadzvedněte bradu. Pevné paže se vynášejí přes rozpažení do spažení. A s výdechem bradu vsuňte, prodlužujte se za korunou hlavy, prodlužujte šíji a dlaně spojte před hrudníkem. Prosím, ještě dvakrát. Meditace v akci. Nádech otvírá srdce a klesá dolů do oblasti pánve, kde výdech břicho přitáhněte směrem k páteři a vyneste jej vzhůru. Naposledy nádech a budeme zůstávat v pozici lehký předklon, paže jsou na úrovni paží a prodlužujeme se za konečky prstů. Pánev je podsazená, prosiďte si kostrač a od ní pod zavřenými víčky vnímejte každý obratel, jak se prodlužuje za korunou hlavy, ramena se stahují od uší a břicho rotuje s každým výdechem o něco víc nad pokrčenou pravou nohu. Procítíte kontrakci svalů pánevního dna. Přítomnost v srdci a v břiše. Na poslední dva dechy nádech a zádrž dechu na dvě doby. A volný výdech. A ještě jednou. Nádech. Zádrž dechu na dvě doby a výdech, uvolněte paže, propněte koleno a předstupte na začátek podložky. Teď prosím, zanožte pravou, přejdeme na levou stranu, pravý bok dopředu, levý dozadu a jdeme prosím. S nádechem vyneste paže vzhůru, zatlačte do pravého chodidla a s výdechem břicho přitáhněte, nechte
A břicho rotovat směrem vlevo, dlaně spojte před srdcem. Nádech lehce, nadzvedněte bradu, paže přiveďte vzhůru. Výdech, jedna z dalších pozic, které nám pomáhají prodlužovat náš nádech. Jak vedete paže vzhůru, prodlužují se mezižeberní svaly, protahují se vzhůru. S výdechem, jak břicho přitáhnete, spodní záda prodlužují svoji délku. Teď půjdeme ještě jednou a budeme zůstávat na 5 dechů a požádám vás nádech a zádrž dechu na 2 doby. Vědomí v oblasti srdce a břicha. Ramena jdou od uší dolů, lokty se lehce pokrčí a vytočí se ke stěně za vámi. Můžete mít oči zavřené anebo se dívat lehce nad horizont vašich očí. Aspirující pohled. V kontextu záměru praxe budování tapasu, našeho charakteru, naší vnitřní transformace. Nádech propněte koleno a s výdechem uvolněte paže. Předstupte na začátek podložky s nožmo. Nohy jen na šíři boku od sebe. Oči můžete na chvíli zavřít. Můžete vnímat, cítit, že něco se začíná měnit. Teď prosím dejte nohy o něco šířeji, než jsou vaše boky, než jsou vaše ramena. Přejděte do lehkého pokrčení kolen a půjdeme Agni Sáru. Pokud neznáte, technika vypadá následovně. Nádech, lehce se prohnete v zádech, vydechnete všechen vzduch, páteř se lehce zakolatí, pánev se podsadí a uzamknete, stáhnete v kontrakci svaly pánevního dna, bradu vsunete do krku a budete pumpovat v té zádrži dechu břicho k směrem k páteři a dopředu. K páteři a dopředu, až se budete potřebovat nadechnout. Lehce se prohnete v zádech a dáte jeden stabilizační dech a půjdeme druhé kolo. Půjdeme celkem 3 kola. Prosím, nádech a pojďte. Úplný výdech, zádrž dechu, Jalandhara Bandha, Mula Bandha. Pumpování břicha směrem k páteři a k uvolnění. Až se budete potřebovat nadechnout, prohnutí v páteři, jeden stabilizační dech, pak nádech, prohněte se a s výdechem aktivujte Jalandhara Bandhu, Mula Bandhu a pumpujte. Nadechněte se a půjdeme ještě jedno kolo. Takový bonus přídavek. Nechte oči zavřené a prosím, ve vašem vlastním rytmu. Nadechněte se, úplný plynulý výdech. Jalandhara Bandha, brada vsunutá do krku, Mula Bandha, kontrakce svalů pánevního dna a pulzace břicha. Přitahujte břicho směrem k páteři, tím vytváříte energii. Vytváříte rudrány, energii sídlící v našem břiše. Můžeme ji spojovat s mrahem Chinjayou. Můžete si ji vybavit, už jsme ji šli v této praxi. A nebo s bijou mantrou Ram. Nechám na vás. S nádechem se prohněte. A s výdechem přejděte do vzpřímené pozice. Potkáme se na začátku podložky. S nádechem vyneste paže přes rozpažení do vzpažení. Pojďte pomalu, ať necháme ještě doznít předešlou techniku.
A s výdechem lehce pokrčte kolena a s rovnou páteří klesněte dolů, položte dlaně na podložku. S nádechem prodlužte páteř, otlačte se od předních stehen. A s výdechem zanožte pravou nohu, položte koleno a nárt. S nádechem se vyneste do pozice. Paže stoupají vzhůru. Low lunge. S výdechem dlaně na podložku. Přinožte pravou kleve, spojte ruce za tělem, propleťte prsty a nechte tělo klesnout. Pak s nádechem položte dlaně na bedra, pokrčte kolena, vyneste se vzhůru, paže nad hlavou. A s výdechem jdeme dolů, nestrácíme čas, nestrácíme dech. S výdechem levá noha, koleno nárt, nádech nás vynáší do pozice. Podsazujte pánev od kyčlí, nechte tělo růst, dobře se zapřete za pravé chodidlo, s výdechem břicho přitáhněte, dlaně položte na podložku, přinožte levou k pravé, spojte ruce za zády, propleťte prsty, prodlužte přední stranu těla a s výdechem úplné uvolnění. Nádech dlaně na bedra, pokrčte kolena, vyneste se vzhůru a jdeme ještě dvakrát. Výdech plnou cestou dolů, nádech, prodlužte tělo, s výdechem pravá noha, koleno nárt, nádech nás vynáší do pozice, aby výdech spojil dlaně s podložkou, pravá klevé přinoží, ruce se spojí za tělem, prsty se propletou, nádech prodlouží přední stranu těla, s výdechem klesáme do hlubokého předklonu, kolena mějte pokrčená, dlaně s nádechem položte na bedra, a vyneste se vzhůru. A s výdechem levá noha. Nádech otlačení, výdech, levá noha zanoží, koleno nád se položí. Nádech nás vynese a výdech. Dlaně na podložku přinožte. Spojte ruce za tělem, propleťte prsty. S výdechem nechte tělo klesnout. S nádechem ho vyneste vzhůru. A s výdechem uvolněte paže podél těla. Jen prociťte, jak nádech zvedá klíční kosti, oblast hrudníku expanduje a dech klesá dolů. Výdech břicho přitáhněte směrem k páteři a prociťte pevnost, stabilitu, energii v břiše, v srdci. Teď prosím dejte ještě o něco víc šířej, než jsou vaše boky. Zhruba z každé strany na nějakých 10 cm. 7 asi bude pro každého z nás, záleží na tom, jak jste vysocí, vysoké. Prosím, rozpažte. Nadechněte se, prodlužte přední stranu těla. A s výdechem levá ruka půjde na střed podložky, pravá koleno se lehce pokrčí. Budeme zůstávat v této poloze, pokud potřebujete, vypodložte si levou ruku blokem. A s nádechem se podívejte do dlaně, paži přiveďte před hlavu. A s výdechem nechte pohled stoupat a nechte pravou paži vít vzhůru a rotujte břichem, otvírejte hrudník. Nádech udržte. Podívejte se do dlaně a s výdechem ještě hlouběji a teď nechte hlavu klesnout. Nádech do dlaně, pohled vzhůru, výdech, nechte pohled už vzhůru a nechte břicho rotovat ještě víc ke směrem ke stropu. A pojďte ještě dvakrát. Nádech, prodlužte se za malíkovou hranou a s výdechem otevřete hrudník. A ještě jednou nádech a výdech. S nádechem se vyneste vzhůru a půjdeme na druhou stranu. Výdech, pravá ruka jde na střed podložky. S nádechem levá předstupuje před hlavu a s výdechem otevřenost. No, rupa jde vertikálně vzhůru. Nádech, levá paže přes hlavu, pohled do dlaně
a s výdechem pohled vzhůru ke stropu, břicho rotuje, paže jde vertikálně. Ještě dvakrát. A teď s nádechem se vyneste nahoru a půjdeme na první stranu. Prosím, vraťte se, levá ruka jde nastřed. A teď zůstáváme s paží vertikálně vzhůru. Pohled ideálně směrem nahoru a otevřenost v oblasti klíčních kostí, ramena jsou nad sebou a prosím, dejte si pozor, míváme tu tendenci myslet si, že máme otevřený hrudník a přitom dávat pravou paži jakoby směrem za záda. To nechceme. Chceme, aby byla jedna linie zápěstí levé ruky, rameno pravé ruky a zápěstí pravé. Jedna linie. Nádech a prosím zádrž dechu po výdechu. Přecházíme k zádrži dechu po výdechu. A v té zádrži dechu prohlubte rotaci. Jak břicho přitáhnete, ještě více zarotujte tělem. Můžete začít propínat pravé koleno. Ještě jeden dech. Nádech, prodlužte se za konečky prstů a pak s výdechem uvolněte pravou dlaň nastřed a vyměňte je s nádechem. Lehce pokrčte levou nohu a vyneste levou paži vzhůru. Nadechněte se, otlačte se od pravé dlaně, ramena rozšiřte, stáhněte je dolů od uší a s výdechem břicho rotujte směrem vzhůru ke stropu. Uvědomte si hrudník, zde se prostor otvírá, břicho přitahujete a také otvíráte. Jedna linie paží. Ještě dva dechy a zádrž dechu po výdechu. Nádech, prodloužení a s výdechem uvolněte. Levou ruku přejděte na začátek, podložky zanožte mi do psa hlavou dolů. S nádechem položte kolena na podložku a s výdechem budeme přecházet zpátky do psa hlavou dolů, ale prosím, následující čtyři půjdeme odlišným způsobem. Nádech na všechny čtyři. Vydechněte na všech čtyřech, aktivujte Jalandhara Bandhu, vsuňte bradu směrem do krku, aktivujte svaly pánevního dna a v zádrži dechu pak vyneste pánev vzhůru. Až se budete potřebovat nadechnout, přiveďte kolena na podložku, nadechněte se v pohybu, vydechněte, aktivujte bandhy a teprve poté vyneste pánev co nejvýš. Nádech na všechny čtyři. Na všech čtyřech výdech. Zádrž dechu a pánev stoupá do psa hlavou dolů. Zádrž na tak dlouhou dobu, jak vám je příjemné. Nádech naposledy přivede kolena na podložku. Přivítejte výdech a po něm aktivujte bandhy a vyneste pánev do psa hlavou dolů. S nádechem přejděte na všechny čtyři. A přidáme společně znovu mantru. Prosím, počkejte na všech čtyřech. Půjdeme s nádechem na všechny
Zůstáváme na všech čtyřech a s výdechem budete opakovat mantru. Půjdu nejprve s vámi s nádechem a s výdechem opakujeme společně. Om Trayambakam Yajamahe. Prosím společně výdech. Om Trayambakam Yajamahe. Dosedněte na paty, čelo na podložku. Budeme se vynášet na všechny čtyři s nádechem. Sekundim puštim vádanan. Zpátky do balasany. Sekundim puštim vádanan. Nádech nás vynáší. Urva rukamiva bandanan. Prosím, pojďte i vy. Urva rukamiva bandanan. Mrityor mukshyam amrita. A společně. Mrityor mukshyam amrita. Zůstaňte prosím na dva dechy a nechte v sobě, ve vašem srdci, ve vašem břiše doznít prožitek mantry. A pak prodlužte nohy v plné délce. Přijděte do sedu. Nohy prodloužíme. A vnitřní strany stehen jdou k sobě. Sedací kosti můžete takhle odtáhnout, aby byly pevně na podložce. S nádechem vyneste paže vzhůru, nohy dejte do flexe a s výdechem jdeme do předklonu. S nádechem se vynášíme vzhůru. A můžete si připomenout vnitřním hlasem mantru. Om Trayambakam Yajamahe. Sekundim puštim vádanan. Urva rukamiva bandanan. Mrityor mukshyam amritat. Zůstaňte v pozici a jenom s nádechem propněte paže a prodlužte přední stranu těla. Bradu vsuňte směrem do krku, ramena rozšiřte, stáhněte je od uší. A prodlužujte se za korunou hlavy. A přidejte prosím zádrž dechu po výdechu. Zůstávejte v pozici, budeme v ní zůstávat na 9 dechů. A jen prociťte, že s každým nádechem se prodlužuje přední strana těla. A s každým výdechem, jak břicho přitáhnete směrem k páteři, dech stoupá vaším tělem, páteř je rovná a dlouhá. Po výdechu krátká zádrž dechu. Ramena se stahují od uší, brada se vsouvá směrem do krku. Klíční kosti se vzdmouvají s nádechem. Pozorujte, jak páteř se prodlužuje. Teď prosím nádech, narovnejte páteř,
Dlaně dejte na úroveň boku. A jen prociťte úroveň těla, mysli a energie. Nyní pokročíme. Prosím, dejte dlaně o něco víc dozadu, tak, aby jste měli celé dlaně na podložce a prsty na rukou směřovaly k vašim hýždím. Tak. S nádechem se vyneste vzhůru, vyneste pánev nahoru a s výdechem se vraťte dolů. Půjdeme celkem 6x. Nádech nahoru, výdech dolů. Nádech nahoru a výdech dolů. A ještě 3x. Prosím naposledy. Překvapení. Budeme zůstávat. Zůstáváme v pozici. A máte na výběr buď dech ujjayi, nezaklánějte mi prosím hlavu, brada směřuje k vašemu hrudníku. Chodidla mějte na podložce, páne vynášejte vzhůru, takže dech ujjayi a nebo kapalabhati. Nádech a s výdechem uvolněte. Položte se do lehu na záda a obejměte kolena. Měli byste cítit energii, rozproudění energie v oblasti klíčních kostí, hrudníku a břicha. Zachytněte si prosím vaše kolena tak, aby prsty na rukou směřovaly k prstům na nohou a s nádechem otlačte kolena co nejdál. A s výdechem jim přitáhněte pravou nohu a přetočte se na levou tvář, přetočte se k levému rameni. S nádechem otlačte koleno, hlavu vraťte na střed a s výdechem přitáhněte levé koleno a hlavu nechte příjemně klesnout k pravému rameni. Nádech na střed a výdech pravá. Nádech a výdech levé koleno, pravé rameno. Pojďte prosím ještě na každou stranu 2x. Pak prosím, až dokončíte, s výdechem přitáhněte obě kolena k hrudi. S nádechem obě kolena odtlačte a s výdechem nechte chodidla klesnout na podložku a přejděte prosím společně se mnou do lehu na břicho. Jen se položte na jednu stranu tváře a na chvíli spočiňte v přítomnosti. Tedy doufám, že jste v přítomnosti stále, ale teď si ji intenzivně uvědomte. Teď prosím přejděte na druhou stranu. Nyní dejte hlavu na střed. Budeme mít na výběr. S nádechem půjde hrudník stoupat. Kolena budou na podložce, paže před hlavou. Pokud nemáte dost silné paže, půjdou paže na úroveň ramen. A budou se vracet s výdechem na bedra.
půjdeme třikrát. Prosím, nádech. Buď paže před hlavu, nebo na úroveň ramen. A pak se vracíme dolů. Nádech. A výdech. Nádech. A výdech vás vede dolů. Pojďte ještě jednou do pozice, nádech. A rozpažte paže, nebo je dejte před hlavu, zůstaneme na pět dechů. Kolena mějte na podlaze, nárty též. Bradu nezaklánějte, ramena stahujte od uší. Už jenom pokud máte paže na úrovni ramen, je pozice dosti intenzivní. S každým nádechem usilujte silou vašich zádových svalů stoupat hrudníkem výš. Ještě dva dechy. Pro budování tapasu potřebujeme mít v našem těle stabilitu. A teď výdech, uvolněte paže podél těla, položte se na jednu stranu tváře. A pak prosím na druhou. A nyní pokrčte kolena. Ano, je to tady. A půjdeme. Do pozice s nádechem prosím prodlužte nohy a ruce vzhůru. Zakulaťte tělo, nádech zvedá hrudník a výdech protlačujte do holeních kostí do prostoru za vámi. Nádech pojďte výš, výdech protlačujte do holeních kostí. Nádech pojďte výš, výdech protlačte. A teď s nádechem stlačte svaly, vyneste se co nejvýš. Ještě a teď s výdechem uvolněte. A přejděte do psa hlavou dolů. V psovi hlavou dolů zůstáváme na dva dechy. A potom s nádechem položte kolena na podložku. Budování tapasu je o velké energii. Půjdeme do Uttanasana, tedy do její variace. Tohle miluju. Tak. Budeme začínat levou rukou. Dejte si pravou hřbetem na bedra a půjdeme nádech a pojďte do záklonu. Protlačte pánev jemně dopředu. Od kyčlí rosteme vzhůru. A s výdechem se vraťte. Ještě jednou nádech, levá paže. Krk se nezaklání, brada stále směřuje ke klíčním kostem. Vyměníte paže a s nádechem záklon pravá paže. Výdech. Nádech ještě jednou. Výdech nás vrací. A teď půjdeme obě paže. Prodlužte hrudník. Zvedněte ho vzhůru. A s výdechem břicho přitáhněte. Pokrčte lokty. Stáhněte je dolů na úroveň ramen a níž. Nádech, prodlužte paže. Zůstáváme v záklonu. Výdech, pokrčte lokty. Nádech, otevřenost. Výdech, síla, stabilita. Břicho nám pomáhá. Nádech, jdeme ještě dvakrát. S nádechem zvedejte přední stranu těla, prodlužujte ji
a s výdechem břicho přitahujte, dejte sílu do loktů. Nádech, prodlužte paže a s výdechem přejděte s pažemi před hlavou do balásány. Položte se a potom prosím přiveďte vaše paže vlevo. Kolena jsou zhruba na šíři dlaně od sebe a hlava je mezi rameny. Tedy nejde nikam ani k jednomu, ani k druhému, je na středu. A prodlužte se mi za pravou paží. Jen prodýchejte zakulacenou pravou stranu vašeho těla. S nádechem pojďte na střed. A to samé na druhou stranu. Zakulaťte nyní levou. A prodlužujte se za konečky prstů levé ruky. Zkuste zůstat sedět na patách. S nádechem přejděte na střed a s výdechem jen spočiňte v balásáně, pokrčte lokty, ať se ramena mohou stáhnout dolů ke středním zádům, ať šíje je dlouhá, ať se uvolní rameni svaly. A stále vaše přítomnost v oblasti břicha. Mantra, dech, asány se potkávají v mysli. A teď půjdeme pomalu, pozvolna do Ardha Matsyendrasány. Prosím. Pokrčte pravou nohu a dejte patu k sedací kosti levé. Pak si přehoďte chodidlo levé nohy za koleno pravé. A pro dnešní den, pro dnešní praxi si vás dovolím požádat. Před loktí pravé ruky položte loket na koleno a dlaň pravé ruky na vaši hýždi. Levou ruku dejte za záda na konečky prstů a s nádechem se prodlužte co nejvíš. A s výdechem přejděte do rotace, jako poslední rotuje hlava. Začínáme vždy od kořene páteře. Největší otevřenost je v oblasti hrudníku, klíční kosti jsou prostorné. Vnímejte, jak lopatky jdou k sobě. S každým nádechem se prodlužujete za korunou hlavy. S každým výdechem umocněte rotaci. Teď prosím jenom hlavou, s výdechem přejděte k pravému rameni a nahlédněte do třetího oka. Nechte znít mantru OM. Nahlížejte do prostoru třetího oka. A mantra OM ve středu vaší hlavy. Pokud by vám bylo příjemnější, máme Chinjaya, kterou jsme dnes pěli,
Vraťte se k ní. Ještě jeden dech. A s příštím výdechem pomalu uvolněte pozici, nemusíte otvírat oči. Dobře víte, že půjdeme na druhou stranu. Tedy pokrčte levou nohu, levou patu dejte k pravé sedací kosti, chodidlo pravé nohy jde za koleno levé. Levá paže, loket se dotýká pravého kolene, dlaň hýždě. Pravá ruka je za zády, s nádechem se otlačte, nechte sedací kosti klesat dolů do podložky a prodlužujte se za korunou hlavy. A s výdechem přejděte do rotace, hrudní páteř největší otevření, lopatky jdou k sobě a pohled směřuje za pravé rameno přes zavřená víčka. A přidejte prosím krátkou zádrž dechu po výdechu. Výdech, nádech a s příštím výdechem jen přeneste hlavu, oči jsou zavřené k levému rameni a opět pohled do třetího oka, oči zavřené a prociťte esenci mantry Brahmi Chinjai nebo mantry Om. Už žádná zádrž dechu po výdechu, ani po nádechu. Prosím nádech a s výdechem uvolněte pomalu pozici. A přejdeme do pozice loďky navásány. Vstupte do pozice s nádechem. Nohy můžete mít buď propnuté, pohled směřovat na palce, nebo jsou kolena pokrčené. Na každý pád páteř je rovná a dlouhá. Zůstáváme celkem na 6 dechů. Zkuste nezrychlovat váš dech a pozici si užít, kde nám ostřed těla. Stále vědomí v oblasti břicha, v oblasti srdce. A teď po 6 deších všichni prosím pokrčte kolena a přitáhněte pravé koleno k tělu a propněte ho. A teď levé. A vyměňte. S výdechem přitahujte koleno, s nádechem propněte. Ještě každou nohu půjdeme jednou, pravá, výdech, nádech ji propne. Výdech levá, nádech ji propne. A pak uvolněte nohy na zem, paže přiveďte vzhůru. A s výdechem pomalu přejděte do lehu na zádech. Pokud vaše páteř si žádá a pásáno, pokrčte nohy nad trupem, obejměte kolena a zohněte se z jedné strany na druhou, či dopředu a dozadu. Až vaše páteř bude šťastná, položte chodidla na podložku a prodlužte nohy v plné délce, paže přiveďte podél těla, dlaně vzhůru, chodidla nechte klesnout do stran a zavřete prosím oči. Pokud by vám bylo příjemné, můžete si položit dlaně na spodní břicho. Jen pozorujte jeho stoupání a klesání.
pokud nepotřebujete fyzické spojení, jen pozorujte břicho vnitřním zrakem. Pozorujte, jak nádech břicho zvedá a s výdechem břicho klesá. Teď přeneste vědomí k přítomnosti. Rozpustěte sami sebe do přítomného okamžiku a nechte přítomný okamžik, ať se rozpustí ve vás. Nyní si prosím znovu uvědomte vaše fyzické tělo, vaši fyzickou formu. A pozvolna prohlubte dech a nechte jej klesnout k vašim rukám a nohám. Procítíte prsty na rukou a prsty na nohou. Jemně jimi začněte hýbat. Uvědomte si zápěstí a uveďte je v krouživý pohyb. A pak prosím pokrčte kolena. A přejděte přes pravý bok do jakéhokoliv sedu. Spojte prosím dlaně do Anjali Mudry. A jen prosiťte otevřenost ve vašem srdci. Prosiťte energii ve vašem břiše. A prosiťte, jak tejas se ve vás příjemným plamenem, příjemnou životní energií rozvanul, zažehl a hoří pro vše dobré ve vás a kolem vás. Hari Om Tat Sat. Moc děkuju.